Takže Vlašský dvůr, jeden ze dvou hradů v Kutné Hoře. Jedná se o zcela jedinečný zachovalý hrad v blízkosti městských hradeb. Hrad založil roku 1300 Václav II. V této době byla do hradu soustředěna výroba mincí z celého království. Roku 1390 až 1400 byl hrad významně přestavěn za Václava IV. Roku 1496 až 99 byl hrad přestavěn, rozšířen a potom byl přestavěn ještě mezi lety 1577 až 79, 1893 až 98. Byla většina staveb zbořena a byla znovu vystavěna. Dnes se v hradě nalézá muzeum a je přístupný veřejnosti. Z doby Václava se dodnes dochovala vstupní čtverhraná věž. Václav IV. Vystavil na východě typický hradní palác, v jehož přízemí byla vlastní razírna, mincí. Severní křídlo stavby obsahuje kapli. Za Václava IV. Se ještě počítalo s obranou funkcí hradu a proto zde byl vybudován také parkán. Severní křídlo nese v sobě kapli, která byla bohužel poškozena při přestavbě a její hvězdová klenba není dnes tak pěkně patrná jako dříve, protože zde byla uprostředka vystavěna příčka.